Zdravím všechny, já jsem Čaky7, vítám vás u Let's Playe. Hrajeme na novou verzi, která vyšla, myslím, snad teprve dneska, a to verzi 1.2.5. A první věc, které jste si asi všimli, když jste otevřeli tohle video, je to, že vypadají jinak bloky. Asi vidíte, že uhlí vypadá jinak, gravel vypadá jinak, voda zůstává stejná. A čím to je? Je to tím, že ve verzi 1.5 se vzhled bloků změnil, že prostě vypadá jinak. Takže si na to zvykněte, protože bloky budou vypadat od téhle verze už jinak. Ano, mohli jste si všimnout i kopání, že vypadá jinak, když kopete bloky. Ne, samozřejmě dělám si srandu, je to texture pack. Pro ty z vás, kteří tomu opravdu věřili, je to texture pack, a to ne jen tak ledajaký texture pack, ale je to texture pack ChakoCraft. A to verze 0.2. Takže proč teď jdu tady nahoru? Za prvé, abyste viděli tu nádhernou trávu, a za druhé, abych si mohl udělat krumpáč. Tam vytěžím stranu. Takže pro ty bystřejší, ale teda pro ty méně bystré jsem chtěl říct. Pokud jste stále nepochopili, tak je to můj vlastní texture pack. Ano, a tady už vidíme nádhernou trávu. Opravdu fenomenální trávu, podle mě. Je to nádherná tráva. To je asi to nejpovedenější. A v Let's Play tedy budu využívat ke dvou věcím. No, ještě bych chtěl říct, že si půjčím nápad od Pseudopsa, a to sice zkoušení a vychytávání vat texture packu v Let's Play. To znamená, že tedy budeme hrát Let's Play s tímhle texture packem. A já u toho můžu vychytávat mouchy, a zároveň i vy můžete psát dokumentu, co si o tom myslíte a co byste případně zlepšili a nezlepšili. Já tady mezi tím můžu nakopat nějaké dřevo. Můžete si všimnout, že jsem udělal tu věc, že kopání jde jakoby pospátku. Vypadá to celkem slušně. Byl to nápad mého kamaráda, takže mu za to děkuju. Tak, tady máme nějaké to dřevo, všechno to přeměníme. Ano, a tady už si teda v tom případě můžete všimnout, že tohle je nové palmové dřevo. Předtím vypadalo hrozně, teď už tak hrozně nevypadá v tomhle texture packu. Ale já tady nejsem proto, abych vám ukazoval dřevo, já jsem tady proto, abych si udělal tady crafting table. Až jdu zpátky do dolu. A proč jsem šel ten crafting udělat? Protože, jak si asi možná minule vzpomínáte, tak mi došel krumpáč a nechce se mi vracet domů. Takže si ho postavím někde sem, udělám si tyčky a vypravíme se do dolu. Když už to tu teda takhle máme hezky udělané, tak si můžeme udělat takovou čestku. Mohl bych tomu říkat třeba důlní čestka, takže si dáme důlní čestku. Dáme tam tohle, to se necháme. Ale proč to dělám? Tak. 10 si jich tak třeba dá. Nebo ne, dám to všechno, protože bychom to nevzali sebou, že jo? Tak, krumpáč si dáme tady, ale potřebovat nebudu, to si nechám tady. Tím si dám tak tohle. Můžu si rovnou dokraftit torčky. A všechno dřevo přeměním. Ať mám torče, protože ty jsou potřebné.
A kdykoliv přece můžu vylézt nahoru, že jo? Jeden krumpáč. A tam vidím zombíka už. Tak prostě tím asi normál, ano. Já už vidím zombíka. A mě se tam dolů zrovna moc nechce. Udělám tady takové spodečky hezké. Samozřejmě, pokud budete mít k tomuhle texturepacku nějaké námitky, napište to do komentů a já to můžu opravit a udělat to tak, aby se to líbilo i vám. Já si udělám schody, aby jsem tady pak nemusel nějak... aby jsem pak nemusel nějak trapně to, ale vytěžím i tady to uhlí. Ano, a proč verze 0.2? Jak jsem psal na MyMovieCáckém bloku, pokud jste se teda ještě nepodívali, tak se podívejte na můj MyMovieCácký blog. Teď to budu spíš dělat místo Facebooku, takže Facebook už nebudu tak moc používat. Spíš se podívejte na blog. Můžete se tam dozvědět dost informací. Hlavně nechci spadnout tam dolů. No tak jsem psal, že první verzi už mám a dneska jsem dodělal, dneska vlastně teď těsně před tím let's playem jsem dodělal druhou, ve které jsem akorát vylepšil gravel a břízu, protože ta bříza vypadala trochu divně, no a to vám ukážu, až nějakou břízu najdu samozřejmě. Takže tak, texture pack dám volně ke sta... Já jsem si to pozbyl. Texture pack dám volně ke stažení. Pokud byste si chtěli stáhnout a zkusit. No jinak potom příště změním i kobl, protože kobl je furt stejný a moc se tady nehodí. No moc se nehodí zrovna. Takže to nějak zkusím. Konečně můžu kecat nějaké záživnější věci, než kecám vždycky. No a teď mi pomalu dochází, že nevím. Počkat, to udělám. To nejlepší metodou, tak. Tak. To je ta nejlepší metoda na těžení písku a gravelu. Je to nejrychlejší a nejúčinnější. Teď se bojím, že tam někam spadnu. Protože tam vidím lávu. Ano, krásně takové schodečky. Jo, tak se mi to líbí, zombo. Čisto. Čus, mori. Těžíme, lalala. Tak. Mám v plánu vydat několik verzí. Ou, to se mi nelíbí, pomoct. Několik verzí ChakoCraftu. V té jakoby první verzi, až bude jako ChakoCraft. Bude to vycházet vlastně jako Minecraft. Takže nejdřív bude třeba verze... Já to sice budu dělat jako verze 0.1, 0.2, teda teď je 0.3, 0.4, až bude hotová první verze. A v první verzi budou hotové vlastně téměř všechny bloky, kromě asi hlíny. Ale to možná taky změním, uvidíme. A potom budou následovat zase verze 1.1, 1.2, 1.3 a tak dál, ve které upravím moby. Potom bude verze zase 2.1, 2.2, 2.3 a tak dál, ve které upravím asi zřejmě itemy. A potom další verze a tak konečná bude asi, kdy upravím úplně menu a vlastně všechno. Je
Česká jeskyně. Ještě čím se to... F3, jo. Jsme v Ičku, jsme v 25. Kde je F3 tady? Zlato jsme našli. Pustý. A tak tím nejde těžit vlastně zlato. Takže asi se... bychom se měli pomalu vrátit domů pro železný krumpáč. Jako vypálit si železo. A jít pro železný krumpáč. A nebo si vytěžit ještě uhlí. A těžit uhlí, a těžit uhlí, a těžit uhlí. A těžit uhlí, a těžit stále uhlí. A tady je torčka. A furt tady slyším nějaké zvuky zombíků a podobných skeletonů. Takže jdem pryč. Protože skeleton to je hnusná věc. Tam bylo sice železo, ale tak jsem tady... No, železo, to si vytěžím. Kolem nich projdu. Mě nemusíte zabíjet, OK? Jsme OK, jo? Kamarádi, jenom kamarádi. Nic víc tam není. Ježiš, já tak nesnáším skeletony. Kurám teči láma. Což je fajn. A ta voda by tu asi být nemusela. Co? Spadnu do lávy a zase zhebnu. Tak já jdu domů. Pro, abych vypálil to železo. A vypravíme se zase nějaký lak. Já mám 49 FPS. Ten zomba nějaký. Jdu domů. Doufám, že teda nebude noc. Takže já úplně miluji noc. Jenže mám takový blbý tušení, že noc bude. Tady se jsme naši důlní česku. Česko si to beru. A jelikož já absolutně nevím, kudy vlastně náš barák je, tak o to víc tu noc nechci. Ještě pojím po hlíně. A ježiš, tady toho uhlí zas je. Tak to roztěžím. Teď tam něco spadlo do vody. Jo, to bylo stůl. Au, ta voda by chtěla ale nějak zacpat. Takže to není dobré. Tak. Op. A tady je další železo, které jsem si nevšiml předtím. Vlastně. Vlastně, že... Au. Bolelo. Hop. Aspoň se to regeneruje. Pořád ještě nemáme všechno uhlí. Spoustu nám ho chybí. Je tady fakt tisíce. Ale no tak. Jau. Když tu jsme, tak to uhlí přece vytěžím, ne? Nebo je nezáživné kopání. Tak, seberu všechno to uhlí, co jsem natěžil. A když myslím, že jsem ho natěžil víc.
No to už je jedna. Aha, to už jste. A teď najít cestu domů. Ještě tady tohle to asi. Teď najít cestu domů. A zase lak. Jo. A zase černo. A zase uhlí. A zase žel... Je to železo. No a ještě mám halu... Ne, nemám. Ještě chvíli. Ne, kde je to železo? Kde je to železo? No. No comment. Takže fetujeme uhlí. To vlastně zase rozteče, aby to... Tak se sem podíváme, ne? Tady je železo, které nám nevezme voda aspoň. Tak nesnaším, když je v jeskyních voda. Ale měl bych to tu aspoň nasvítit. No dobré, stavuju se. Beru to železo. Bože. No, tak ale... To nesnáším, tu vodu. A to jako na to nemůžeš vylézt, nebo co? Zdrapně. Tady letaj furt. Ne. Někdy se tady vydám a zacpu tu vodu. No já doufám, že bude... Že nebude noc. Ať není noc, ať není noc. Au. Tak. Jo. Myslím, že vychází slunko. Jenže... Já jsem bohu kde. Což je taky možnost samozřejmě. Ale teď budu muset věřit mentovi a najít slepice. Protože se jdeme orientovat podle slepic. Sežil tu steak. Ale proč? Já jsem neměl vlazit do džungle. Já jsem měl to natáčení vypnout, když jsem vygenerovala džungle, já to věděl. Aspoň si prohlédnete, jak to vypadá v džungli s tímhle texturepackem. Ale ta džungle je furt tak stejná a pořád jiná. To mě tak štve. Že se tady ztratím a nebudu mít nic zase. Nic. Ještě by... mohl vyšplhat na nějaký ten strom a rozhlídnout se. Hopla. No, jenže to by tady taky musel být nějaký otvor. Ten bych mohl vylézt nahoru. Takže, tam už ne. Řekl bych, že tam už bych neměl chodit, protože tam barák nemá. Tam taky ne, bych měl jít někde tam tím směrem, zřejmě. No. Jenže s tím se tady nasvítá další. Dobrá, dobré. Opla, au. Balelo. Jdeme dál. Trnudun. A zase jsem někde tady úplně zamotaný. Tam vidím nějaké skály. A bože, já ty zase se nebudu vám moct dostat zpátky do té jeskyně. A můj bože.
Co mi to dělá? Ještě vědět, kud má to vlastně jdu. To by bylo úplně skvělý. A tady jsem našel... Nebo ne, našel. No, našel jsem další jeskyni. Tady jsem našel další jeskyni. Teď mi začalo pršet, ale to si děláte sra... No tak to bude pro FPS těžké spát, jelikož... Tady nevím, kdo se dostat domů. Že já neměl být v džungli. Já to věděl. A proč lezu do jeskyně, ty? No tak, to mě posel. To mě... To... Ne. To jsme si nedomluvili, hoši. Ale nedomluvili jsme se, že tady na mě půjdete. Dobré. Já jdu ven. Ne, tady nebudu. Tady nebudu. No a ještě voda. Já tady nesnáším vodu. Nesnáším dešť, ani nesnáším džungli. A nevím, kudy mám dostat domů. Domů. Taky nechce domů. Hop. Hop. Ah, bože. Jo, hezky. Koukejte na to. Jo, jsem doma. Jsem doma. Tohle je další nové dřevo. Vypadá to divně. Možná přeladím, vypadá to, jak kdyby jsme byli ve slámě. Ten kobel je takový moc světlý. A jo, no, tak to bude úplně úžasné. No, tady mám tolik dřeva. No, každopádně si jdu vypálit to železo. Takže si dá si stejky, něco tady hodím. Tady, to je třeba 20. Vypálím železo. A jdu spát. Ne, vlastně já nejdu spát. Ne, já nejdu spát. Ne. To mě poser. Kdy už bude ta noc? Kdy už bude noc? Zalez. Zalez, ti říkám. Ale já už tam do zpátky od té jeskyně nejdu, protože ji vůbec nenajdu. Ani se mi hrát moc nechce. A proto se vydám do té, do které jsme spadli. Že to jsem našel zlato, ale to ne. On se tam vydáme někdy příště. A já si udělám další bednu, protože mi to pomalu dochází. Stop. Takže. Já tak nesnáším dešť a ještě džungly, to jsou epické lagy. Takže kolik budeme potřebovat vlastně? Raz, dva, tři. Máme potřebovat 12. Jo, 12. Ne, nebudeme potřebovat 12. Budeme potřebovat míň. Jo. No. Budeme potřebovat, no, budeme potřebovat 8, no. Ježiš. Ano, samozřejmě, bednu potom taky časem zjínačím. A mohl bych si to trošku uspořádat na ty bedničky, co? Tak. Pečem na to. Bereme. Jenom ignotím. Všecko zase naházím, já to maso si nechám. Tak. Maso si nechám, jsem říkal. Jo, ještě chci, jo, mám dvě tyčky. No, to je málo, dvě tyčky. A já si to vykraftím. Já si vykraftím meč a krumpáč. Krum a meč, tak.
To máme. Jo, peče se nám železo. Železo se asi peče, no vidíte, to je železo, to je musíme šetřit vůbec. Asi snad i to brnění uděláme, no vidíš, asi. O, když mohl bych, že? Když to tady kecám, to byl boss. Ten meč bych mohl taky dodělat, ne, to si nechám. Záložní meč. Co se takhle ještě dělá ze železa? Já si udělám, já nemám redstone, aha. Sakra. Sakra. No. Někdy do budoucna bych rád našel nějaké ovce, či co. A udělal si tady někde takovou ohrádku, ve které bych pěstoval ovečky a pak prasátka, no jo, jenže to bych musel mít obil, jenže já nemám ani obilnou farmu. Tak, a já nemám ani kyblík, že? Ne, co to je? Já nemám ani kyblík ještě. Teď můžu vylézt ven a nabrat si vody, kolik budu chtít. Mám belí, co se ještě dělá? Tak si udělám i nůžky rovnou. Ale co to zase? Dělám si nůžky. A kolik máme v té pavoučí blbosti? Kdybych si, no možné, že? Tak luk si asi neudělám. No. Kolik máme hodin, no tak. Chce se mi nějak spát. A v Minecraftu se mi chce taky spát, ať už neprší. Jo, dobře. Hej, meč. Ne, jeden železný meč. Tu je. Tak. Mám svůj železný meč. Tohle si... To... 25. Je měl jeden redstone, abych si udělal kompas, jestli ten nestratí. Protože to je... hrozné ztratit se tady, v džungli. Ty dveře bych mohl potom jinačit, že? Ty byly jiné. Jiné než všechno ostatní. Já bych si tady mohl postavit něco z koblu. No, mohl. Ale jak se dostat nahoru? Apla. Možná to je nějaká. No. No, ne tady, tady na tom vysokém stromě bych si mohl postavit něco z koblu. A vím, že tady někde mám barák. Celkem dobrý nápad, ne, udělat si tady něco takového, protože... Ale já chci úplně nahoru. Ne tady, na tuhle větě. Nahoru toho stromu. Nebo tady? Nebo třeba tady? Ne, jsi nahoru tady toho stromu. Wow! Ne! Sakra. No, tak znova. A co kdybych chtěl tady? To vidíš to. Já to vždycky přijdu. Vždycky je vedlejší cesta. A na vrcholu tohle stromu si něco postavit. A zase nějaký epický lak. Tady si postavím něco z koblu. Ne, postavím si tady něco z koblu. Jo, tady to bude lepší. Začneme tím, že si uděláme takovouhle věžičku. A uděláme si tu třeba něco. Hop. Hop. Ne, samozřejmě nejsme křesťani. Takže si tu uděláme něco. Takovýho. Jo, spadnu dolů, že? To bylo úplně úžasné. Protože já vím, že já jsem schopný spadnout dolů. No, bude dostat třeba tohle. Bude dostat tohle, takhle nahoře. Teď si můžu říct
Starší, kde měl glowstone, tak tam dám glowstone. To neudělám takhle, že? Hop. Hop. To až tu postavím, třeba to bude vidět, třeba to bude vidět, já nevím. Ale je to jedno, ne, přece. Není to někde voda, že bych jako skočil šipku? Hezký, kočka, já zase nemám ryby. Tam je hnězdíčko. A teď otázka. Přežiju to. To se dozvíte po reklamě. O, nebo ne, reklamy dávat. Co se stalo? Co se děje? Reklamy dávat nebudeme. Ne, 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 ne. A ještě že tak. Díky. Jde na barák. O, užitku zase. A tady to někde bude, tady to znám. Jsem se nějak nerozběhl, čeče. Nějaké zombomaso. A mám. Udělal jsem si nějakou fajnovou značku, teď se podíváme, jestli jde vidět. No, tak v džungli to asi moc neuvidím, tak to byla ta blbost. Tak, železo už bude vypálené, jo, bude vypálené. Máme 43 železa. Co s tím budu dělat? Zatím to nechám tady. Kolik máme? Byl jsem fakt nějaký unavený. A nevím, jak dlouho točíme. A vzhledem k tomu, že už se mi moc do té jeskyně nechce teď, tak bych to pro dnešek ukončil tímhle skokem do vody. Jo, povedlo se mi to. A víte co? Ne, ještě to neukončíme, protože já vás nechci ochudit o jednu takovou lampku z dnešního dílu, kterou jsem původně plánoval udělat, ale neudělal. Tak ji udělám teď. Ale k tomu si radši dám všechny věci do truhly. Tak jsem plně najezený? Ne, nejsem. Začal jeden. No. A jdeme na to. Takže, vylezu tady. Jo, takhle. Přesně takhle s tím vylezu. Odkopu tuhle hlínu. Protože musíme ukrást trochu hlíny přece. Teď udělám tohle. Teď úplně takhle se mi to epicky lagne. O tom jsem vás prostě nemusel připravit, to epický lagnutí. A, jasně. Tady mám, jak se sem dostali ty ovce, pane bože. Tam jsou fakt divné ty ovce. Je ten kobyl. A někde, ne? O, tak to je epic. Ale ještě mě zajímá jedna věc, co je to sakra tady? Ne. Aha, takže já tam tak trafně lezu po stole, jako bychom se to měl úplně tady, jak nějaký Tarzan, tyno. Nějaký Tarzan tady tohám jak pako. A teď nevím, kde jsem to jenom chtěl jít. No, džurumu. Vylezu nahoru. Hop, hop. Jo, tady to je. Tady to je zvíko. Tak. No tak to je pro dnešní díl všechno. Omlouvám se za to, jak jsem zíval. Loučím se s vámi, určitě mi napište do komentů, co si o tomhle mém texturepacku myslíte, co byste změnili a jak byste to změnili.
Samozřejmě budu ho rozvíjet dál, takže změním kobyl například, torčky budou taky potom změněné. Změním snad úplně všechno, kromě hlíny možná, zůstane možná stejná, možná. Udělám samozřejmě funkci random mobs. Oh bože.